Čau Zuzko, co tady zas blbneš? Neblbnu, no, tak dívám se na tu oskerušu, která byla krásná, přirozená a teď je tak blbě opižlaná. Tak blbě opižlaná, však je to uřezané perfektně, je to rovný? Ne, vůbec ne, je to opižlané úplně do roviny, což je u tak starého stromu úplně blbě. Moravanský starosta chtěl, aby to bylo hezké, zavolal arboristu, ten to ošetřil, no a to vypadá takto. No a ty já nepřeháníš to ale trochu, jako však je to prostě suchá halus, tak co, jako, co ti jde? No, tak od toho byl tady ten odborník, aby to udělal dobře, ale když přijel kyjovský starosta a naši dobrovolní hasiči a tak to zařízli, tak to dopadlo. Tak ale tak sorry, ale tak ten starosta tady má chatu, tak se trochu stará, ne? Však tady je pomníček, toto. Ať se stará, ale na kyjovském starostu tady, na kyjovském katastru, tady jsme na katastru Moravan. Tady nemá co dělat. Dobře, má tu chatu, tak jede kolem, tak prostě se stará. Dívej se, já myslím, že Kyjováci by vůbec nebyli nadšení, kdyby v Kyjově jsme zaplatili za ošetření takového krásného stromu arboristovi a pak dofíčí nějaký starosta s jinama, s dobrovolníkama a tak to opižlá. A to asi člověče, co bude. A co s tím teď ale se teda bude dělat? Nebo co ty jako myslíš? Nic. Teď je to pryč, ten kmen, který to chránil, tu dutinu je prostě pryč. Aha. Je to nevratně poškozené. Takže to je na pendrek, no. Tak přecházíme o staré stromy v krajině, no, skvělý. Tak jo, tak já valím. Čau, ať se ti daří. Děkuju.